Jmenuji se Jan Lavrečka, jsem bývalý hráč ledního hokeje. V současnosti jsem trenér ledního hokeje s nejvyšší trenérskou licencí A. Zhruba před 2 lety jsme s Pítrem začali diskutovat o zlepšení sportovního výkonu, a protože jsem věděl, že Pítr se pohybuje v kruzích přírodní medicíny, začal jsem zvažovat, jak zlepšit hlavně koncentraci u svých svěřenců. Takže naše spolupráce pokračovala, myslím si, že velice úspěšně. Samozřejmě mělo to svůj úvod, mělo to část přípravnou a samozřejmě probíhala i část experimentů. Každopádně celá ta hra si myslím dopadla úspěchem, protože v praxi, kdy jsem viděl zlepšení, ne samozřejmě všech, ale několika svěřenců, jak po stránce psychické, tak i fyzické. Vrcholový sportovec ví, že to je hlavní část sportovního výkonu, je umění se koncentrovat, a samozřejmě s tou koncentrací se zlepší i fyzický, technický projev daného sportovce. A myslím si, že naše spolupráce dopadla velice dobře, a já jako trenér mám velice pozitivní zkušenosti s prací s Pítrem.